Zdravím vás u nového videa ze hry Roblox Brookhaven. Ještě před začátkem videa si dajte like a odběr a my jdeme na to. Dneska, kámo, já jsem Dangles a jdeme vykradnout banku. Takže jeden, kámo, mám všetko, mám luk, mám bombu, zbraně. Tohle to je připadení. Všetci ruko nad hlavu. Bum, bum, bum. Co děláš? Bum. Ajaj. On má blokádu. Kryjte se všetci. Do prdele. Kryjte se, on tu začne střílet normálně. Kam já jsem se mi přišel vykradnout. Takže ty takto, jo? Ahoj. Dobré. Dobré, už je asi mrtvý. Takže jeden, tam je asi mrtvý, že? Jo, tamhle někde leží. Zbereme si kartu. Dobré, dále. Máme kartu, kámo. Jedem hore. Bum. Ahoj, Sejfík, jak se máš? Dobré. Dobrý. Kámo. Tak. Kámo, počkajte na kus. Abo ne, nemusíte, kámo. Já musím se pozrat na to policajta. Tak ti asi šel. To nevím fakt jako kde ten bankár. Kam čo tu bylo, tak nevím kde išel. Kámo. Tak. Okay. No, rozstřelal jsem sklo, ale skoro neprestřelné, kámo, takže se ani nedá. Hej. Prostě. Kámo, já počujem nějakých policajtů. Ajaj. No, oni jdu fakt sem. Ajaj. No, jsou tu. Mal by som prchať, ale... To prdele. Hello. Tady je policie, hned ruky za hlavu. Nebude střílet. A kde má zbraň, vole? Což? Jak je? Kde jdeš? Tak pojď 1v1. Tak. A dík jinak za auto, kámo. Do prdele. A jedeme pryč. Jak? Yes. Tak.
Hehehe. Prachy máme, všetko máme, kamo. Ohni. Tak. Pekne. Teraz si postavíme house. Yes. Dobre sme vykrali tú banku hlavne. Bum. Stavia sa nám už baráček pekne. OK, kámo. Takže pôjdeme sem, ale najprv spálneme auto, pretože mi ho niekto zase ukradol. Tak, bum. A jednu. Takže nepríde ten policajt, kámo. Lebo som tu nechal to auto. Čo je prejsť, keby sa niečo dialo. Tak radšej musím zamknúť. A potom pôjdem niekde, ak príde vlastne ten policajt, tak proste kámo, tak ho zabijem. Hej. Proste no ako tam ich je viac, ja som len sám, takže sa aj bojím. Hej, kámo. Proste. Ja sa tak nebojím policajtov, ale tohto docela, hej, lebo ako je dobrý, ale nie až zase tak. Kámo. Koľko zatiaľ bolo druhý deň, hej, proste sme vykrali banku. Tak zatiaľ v poho. Kámo, ale dúfam, že sem fakt nepríde. Ako, mám luk, hej. A ja som strnul do skla, do prdele. Ale ja fakt nejaké rukačky tu počujem. Ajaj. Kamo tu ide nejaká polícia? Ajaj. A presne sem? No prdele. Tak poď! Hej, kde si? Sakra. No, kámo, ako dúfam, že sem nepôjde dnu. Hlavne. Ja ho vidím. On je tu. Oj. Otvorte dvere, tu je polícia. Tak. Otvorím mu dvere. A sadnem si, kamo, Mám v rukách bombu. Takže to tu celé vyletí do vzduchu. To by ste chceli vedieť. Bum. Poď. Au. Au. Ha, ty hnusný policajt.
Kámo. Nebrusím, nerob to. Ale jo. No a ona teraz za to, vieš? Takže pokud toto video by to bolo všetko, dajte like a odber a zatiaľ čus.